Když jsem vařil polívčičku, dal jsem tam papriky lžičku, dost bramborů nakrájenej. Nebude to žádnej útrej, míchal jsem i 3 vajíčka, čili přišla nože špička, 2 polívky gulášový, taky plátky cibulový, dále ucho jídášovo, bude dobrá chlapský slovo, k tomu pasta z česneku a pepře z dozy špetku, pár zliníček kmínu a už chytám slínu, to je moje gulášovka, ostrá jako motorovka, zabíčím jak velký traktor, Godzilla a Terminátor. Mám tak metrák kalorií, celý týden mi pokrý, budu při svý tvorbě silů, mý závity budou pilný. Míchal jsem i 3 vajíčka, čili přišla nože špička, 2 polívky gulášový, taky plátky cibulový, dále ucho jidášovo, bude dobrá chlapský slovo, tomu pasta z česneku a pepře z dozy špetku, pár zrníček kmínu a už chytám slínu, to je moje gulášovka, ostrá jako motorovka, zabejčím jak velký traktor, Godzilla a Terminátor. Mám tak metrák kalorií, celý týden mi pokrý, budu při svý tvorbě silný, mý závity budou pilný.